Ahoj, já jsem Ondra. Blíží se nám konec sezóny a mnoho z vás bude ukládat kolo k zimnímu spánku. Proto je důležité kolu dát patřičný servis. Dobrý den. Na kole je třeba vyměnit často namáhané komponenty, jako jsou například brzdové destičky, řetěz, dát patřičnou péči systému odpružení, čepům u celoodpružených kol a ložiskům. Kolo umýt, promazat a uložit do suchých prostor, abyste na jaře mohli vyrazit s prvním sluncem. Proto vám nabízíme zvýhodněné ceny servisu během zimního období a k tomu i uskladnění vašich kol. Více informací se dozvíte na našich stránkách nebo pobočkách. Rádi se s vámi uvidíme.